Zdarec, Mike Godwin je tady, jdeme koukat na další Before the Clash. Dneska si to užijem, protože bude Aleky versus Just Beckys a Mina versus Laduška. Krásný dobrý večer vám všem, jdeme na to. Přátelé, dobrý večer, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Dobrý večer. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska mám u stolu opět čtyři hosty, dvě bojovnice a dva bojovníky. Všichni jsou víceméně známé tváře, ale nováčci v řadách Clash of the Stars. Ty už za sebou zápas máš, ale na Beforu si ještě nebyl. Brzo se dostaneme k tomu, proč a jaké byly okolnosti tvojho prvního zápasu. Mými dnešními hosty jsou Mina a Laduška, vítám vás tady holky, a taky Just Beckys a Aleky. Yes. Tortem proti rakovině, který podporuje a pomáhá dětem, které se léčí s rakovinou. Na velký palec nahoru. Můžete vidět jejich logo a taky QR kód propojený s transparentním účtem. Na tento účet můžeme my všichni jakoukoliv částkou přispět a malé bojovníky tak v jejich boji podpořit. Mě by zajímal, já nechci být úplně urypanej, ale proč ta Laduška furt pohazuje těma vlasama? Jako nějak, nechápu ten level. Se potkáme na afteru po zápasech. Zdarec, čau, čau. Nebo za pět žal, uvidíme, jak to komu vyjde. Pay-per-view spustíme už za několik dnů na clashofthestars.tv, prodej pay-per-view ve snížené ceně. Hej, prostě, proč ty vlasy teda neostříhá, pro jistotu? Takže sledujte naše sítě, oznámíme vám tento. Čet, my, to je jen tak mezi řečí, my jedeme 27. do té Itálie, takže my si dáme PPVčko, když se vrátíme z Itálie. Máme tady teda nové bojovníky, nechám vás asi se představit, to bude asi nejlepší, než abych já tady něco o vás vyprávil, tak se každý z vás, každá z vás zkuste představit a divákům, kteří vás třeba můžou... Ale respekt Ladušce, jediná tam sedí rovně. Jediná. Můžu to ještě neznat, nějakým způsobem uvést. Míno, začni. Tak já vás zdravím, jmenuji se Mína a jsem zpěvačka, influencerka a do Clashe jsem šla, protože mi to přišlo jako super výzva a můžeme si tady vyřešit ještě něco, co jsme nevyřešili. Jsme ti zápas nabízeli několikrát, dlouho jsme kolem sebe kroužili, až jsme se nakonec dohodli. Se mnou to bylo trošku nadlouho. No. Laduško, vítám tě taky ve studiu. Představ se divákům, kteří tě třeba neznají. Čauky, já se jmenuji Láďa, jsem influencer a ráda zkouším nové věci. A proto jsem i tady v Clashi se tak trochu vystoupit z komfortní zóny a zkusit si zase něco, co není úplně na denním pořádku pro mě, ale hrozně mi to začalo bavit. Tebe můžou fanoušci a diváci znát i z různých reality show, kde jsi byla všude? V Lighthouse jedničce. Třeba pořík si pejská. A v Lighthouse. Mm-hmm. Kluci, představte se teď vy, Aleky. Tak čau, já jsem Aleky, tvořím na TikTok, na YouTube. Mohli jste mě vidět v Clashi tady s Erikem. Velká výzva, o tom se asi pobavíme tady, si myslím. A asi tak, no, přišel jsem se tady dát zápas Beckysem. No. Ty jsi ten zápas s Erikem vzal nějaký týden do zápasu možná? Ani ne, ani ne tak tři dny, si myslím. No. Pár dnů opravdu, zastoupil si tedy zraněného Riada. Before si tehdy nestihl, takže dneska je to tvá premiéra na Beforu, takže máš možnost se divákům ukázat. A Just Beckys. Takže ahoj, moje jméno je Daniel Beck, je mi 21 let, na internetu působím pod přezdívkou Just Beckys. A natáčím na TikTok a Instagram, doufám, vtipný videa a teďkon jsem tady v Clashi a mám zápas. Ty jsi takový propagátor, nechci říct jako hnutí nebo spíš trendu takového, že točíš videa tak dlouho a každý den de facto, dokud se něco nestane. Tak jaká byla třeba ta tvá nejdelší série? Nejdelší série, asi show Jana Krause, kde se to točilo asi přes 190 dní. Takže každý to byla, den, jo. Za druhým. Takže to byla asi nejdelší série. A ten 190 dní jsi říkal? 196, 7, něco takového, jo. A pak jsi opravdu... Jo, pak mě pozvali a... Takže jako do té doby, dokud se nevnutí, tak natáčí videa na jedno téma, jo? Nebo... OK, to zní legit, tyjo, vyloženě.
Šel jsem tam, přesně tak. Perfektní. My jsme tady dneska na druhém patře. Obyčejně běžně býváme o patro níž, tady probíhají tiskovky. Tiskovka je za náma, jak jste si užili a jaké byly třeba ohlasy okolí a rodiny na to, že jdete zápasit, Vláďo, začni. Tak já jsem si tiskovku užila dost. Dostala jsem červený od babičky, že jsem řekla, že neumí zapnout YouTube. Takže to byla první reakce, tak už to mají zapnout, už vím, že to umí. A já jsem si to užila. Měla jsem z toho strach prvně, nebo takový jako, že teď se tady mám postavit a něco říkat, ale ba neopak to bylo super. Míno, co ty? Čekalo se od tebe, nebo čekalo tvé okolí, vědělo tvé okolí, že budeš zápasit, nebo to pro někoho bylo překvapení? Moje rodina i přátelé to věděli a i přes pár pochybností ze začátku mě v tom dost podporujou a jsem za to hrozně ráda. Tiskovku jsem si mega užil. Mě by strašně zajímalo, proč má nedioptrický brýle ještě takový, jakože vypadají, že je vytáhla dědovi z rakve. Když se na to dívám, ty brýle nemají ani jednu dioptrii. To jsou prostě jenom holý skla. Proč? To je nějaký swag dneska? Byla jsem ze začátku hrozně nervózní, ale v moment, kdy jsme byli na pódiu, tak to rychle opadlo, bylo to vlastně hned pryč a přišlo mi to takový přirozený, ale to je asi kvůli tomu, že znám vystupování před lidmi nebo před kamerama, takže mi to přišlo jako v pohodě. A dost jsem si to užila, bylo to fajn. My jsme tady dneska více sami. Na ten akci. Ano, ten incident. To všichni víme. Máme tady každý pár přátel, máme tady produkci, jinak je duplex prázdný. Ale... Tak dlouho Lesi někoho takhle nezadupal jako teďko minuty, jo. Ticho, ti říkám. Tiskovka, ta je vždycky narvaná lidma, plná, takže ten tlak tam někdy bývá, ale myslím si, že jste si to užili a hlavně jste si vyzkoušeli trošku, jak před lidma fungovat. Co tvoje pocity z tiskovky a ohlasy veřejnosti, nebo okolí teda, na to, že jdeš znova zápasit? Tyjo, tak toto tiskovka byla moje první úplně, že jsem jako předtím neměl, že jsem nevěděl, co od toho čekat. Lidi tady byli, bylo jich tady hodně, to mě jako celkem dost nervóznilo, ale tak jako nějak jsem to zvládl, nějak se to zvládlo. Až na ten incident tady, jak jsme teďka zmiňovali. To, já jsem si říkal, že by to bylo krásný, kdyby všichni vynechali tu vrchní třísnitelku. Ne, prostě ne. To je tak dobrý asi. A okolí taky fandíme, takže... Ty jsi vlastně minule, kromě zápasu, si vyzkoušel vážení. Vážení a pak nezápas. Zápasu. No, ještě jsem schazoval vlastně těch 6 kg 7 hodin, nebo obrácně 7 kg 6 hodin, nevím, si to pletu a v den, když jsme se měli potkat a podepisovat smlouvu, tak si za hotelem trénoval. Jo, schody jsem tam běhal nahoru dole, jak pošuk. No. Jako chopil se šance opravdu s odhodláním a na poslední chvíli si nastoupil a udělal skvělý výkon, budeme to ještě probírat. A co tvoje ohlasy a nějaké pocity zpětně z tiskovky? Jo, já jsem si taky tiskovku užil, ohlasy super, jakože rodina podporuje, kamarádi taky. A taky to bylo pro mě úplně něco nového, bylo tady hodně lidí, takže jsem byl taky nervózní. A jsem rád, že jsem byl v té první skupině, že jsem nebyl v té druhé skupině, protože tam už to bylo ostřejší. No. Ano, to teda bylo. Nevím, jak vy dva, kluci, ale holky, vy se znáte už poměrně dlouho. Jo, 6 kilo za 7 hodin i 7 kilo za 6 hodin je fakt jako dost nesmyslno. To nejde prostě. Máte společnou historii, budeme to probírat, diváky to určitě zajímá. Když tady teď ani naproti sobě sedíte a vidíte jedna druhou, tak jaké jsou vaše pocity, na co třeba myslíš ty, Láďo? To je takový, já to furt jako nechápu. Nechápu to. Nechápeš to, jakoby, kam to dospělo, nebo co se stalo? Ne, že jakoby třeba ona tady sedí a nic mi neřekne. A chodí do každého podcastu řešit 5 let starou věc, kterou má svoji historku, ale pak... Jo, to znám velmi dobře. Hele, to je případ, který já znám absolutně skvěle. Teda nevím, co se odehrává tady, jak se to odehrává, v jakém stylu, v jakém gardu, ale... Stalo se mně strašně mockrát, že z facebookové skupiny někdo dostal prostě banánek. To se tak stává, to prostě občas se to stává. A další, fakt nekecám, 4 roky ten člověk řešil, jaký já jsem magor, že si mám zajít na psychinu a že je to bez taky jedno, protože on v té skupině ani nechtěl být. 4 roky jedno téma dokola. A já si mám zajít na psychinu. Jo, lidi občas mají takový jako, jak bych to řekl, zadrhávky. Ale tuším, že tady jde o kluka, a já to řeknu úplně na rovinu, nebo co si vzpomínám, tak jako matně, že tady jde o kluka. Je úplně jedno, s kým spí tvůj bývalej, je to, nebo bývalá, je to tvůj ex.
doslova do písmena, je to tvůj ex, takže je úplně šumák, s kým spí, nebo takhle, tobě to musí být šumák, s kým spí. To je prostě celý. Vy už spolu nic nemáte. Je to ex, jo. Je potřeba se přesto přeníst, smířit se s tím a pokračovat dál prostě. Tady sedí, někdo se tady před náma hádá a ona, nebudeme tohle dělat, viď? A pak na internetu, ona byla posraná, ona nic neřekla, tohle nechápu. Girl. To je vše. Nic. Jsi k smíchu. Jo. Míno, stejná otázka, nebo chceš reagovat, nebo spíš na otázku odpovídat, co, na co myslíš, nebo co cítíš, co vnímáš? Hele, teď jako úplně na rovinu, jak jsi tady napsal, zakázali zprostý slova, bože, ta Laduška je jednoduchá, dětské, čtyřdílné pucle, hele, ona na tom jako mína, není evidentně úplně líp, tyjo, když ztratí nit během minuty, jo, jako sorry. Když sedíš naproti své soupeřky? Nevím, doufám v to, že odvedeme dobrý zápas. Už k ní necítím žádnou zášť, žádný hněv, protože... To se s tím vyrovnala celkem rychle. Před 14 dňama ještě cítila jako hafo zášti, hafo hněvu i asi jiný prášky. To jsme byli mladí a stejně to byl člověk, o kterého jsme vůbec jako nemuseli fajtit, ale na podcastu se mě ptají na otázky, víš, a tam odpovídám. Takže jsem odpovídala na věci, co se mě ptali, protože mám takhle z ostra hnedka to vypálit? Jo, protože stačí říct, hele, to už je stará historie, na to se prosím tě neptej. To je fakt těžký, že ne? Ty musíš v podcastu odpovědět, prostě musíš, OK, jasně, jasně. Já nevím, kam jíří, jak moc, ne, jak moc prostě máš nabito. Nemám nabito nic, nepřipravila jsem se na tebe, nebudu tě tady schazovat ani ponižovat, protože mi za to nestojíš. Ale to, co jsi dělala, ty moc dobře víš, jak to bylo, já moc dobře vím, jak to bylo. A to, že se chováš jako, že jsme se neznali předtím. A my jsme byli kamarádky. Ne, neříkám, že jsme byli kamarádky, ale znali jsme se. A co? To jako každý, koho znáš, tak mu nesmíš přebalit partnera? Nemluvě o tom, o co chceš stát u partnera, který ho přebalíš, jako, chápeš? O co chceš stát u partnera, který jde ze vztahu do vztahu, prostě se nechá přebalit? Ty jsi ho přebalila a tobě ho 100% zase někdo přebalí. To celý. Byla jsi i u mě doma ještě předtím, než se ten incident stal. Jednou jsi byla, bylo to s Adamem. A je to, je to mega dávno. Jsme se začali jako bavit, nebo že tak to bylo až, na střední. No, až na škole. Ano. Ale bylo to potom incidentu, co se stalo. Ale nebyli jsme nikdy kamarádky. To jsem taky neřekla. Vy jste spolu chodili do třídy dokonce? Mm-hmm. No, to... Ale v lavici jste neseděli spolu? Jo, občas jo. Taky? Mm. Tak ono to potom spíš jako muselo jít pryč. Já jsem teda jako, to se stalo, byla jsem z toho fakt jako v prdeli. A když jsem viděla, to bylo léto, a jsem zjistila, že ten člověk, o kterého jsem tam... Taky mám křivdy, který mi prostě někdo provedl dávno a doteď mě to štve, ale prostě to nehrotím všude a nedělám frajera, jak moc mě to vlastně nezajímá. Hle, mám starý křivdy, že by mě štvali, se říct nedá. To je potřeba si to prostě vyřešit, jo. Ale tyhle ty dvě holky, čet, to je teda přehlídka. To je jako, já se z toho začínám dostávat normálně do minusu, co se týká počtu mozkových buněk. Do minusu! Já se bojím, že za půl hodiny budu někomu dlužit 200 minimálně neuronů. Jako jedna, tak propadl ke mně do třídy. A že Leda nastupuje ke mně do třídy taky, tak jsem nevěděla moc, co mám dělat s tuhle jako informací, ale nakonec nakonec stejně tam jsme se už nevídali v té škole. Takže tak. Zapeklitá hlavolamka. Já myslím, že spoustu jako diváků sledovalo tu vaši kauzu, historii, ten váš nějaký spor. Poštěkování. Věřím tomu, ale že spoustu diváků vůbec netuší třeba, o čem teď mluvíme, tak jestli byste holky, Ládi, třeba začni ty nějakým způsobem lidem osvětlila, jak to vnímáš ty, kde ten spor vznikl a o co se vlastně jednalo? No ten spor asi vznikl, že jsem začala chodit s jejím bývalým přítelem, ale jo, znali jsme se, nikdy jsme kamarádky nebyly, takže jsem... A i kdyby to byla tvoje kamarádka, je to její bývalý přítel.
Ne, aktuální, je to bývalý, jožiši krst. V tom neviděla zase tak nějaký jako takový problém, věděla jsem, kdo to je, ale jak říkám, osobně jsme se neznali, no a to je asi ten... To by si nesměla nikdy chodit s nikým, nebo nesměl, protože víceméně každý je něčí bývalý přítel, já se normálně, to je, ne. Por, který jako, jsem si myslela, že jako v pohodě a pak zase jako není v pohodě a... A nebo jako, že Mína se rozešla s nějakým borcem nebo nějaký borec s Mínou, tak Mína čekala, že ten tejpek bude do smrti sám? Nebo... Jako v pohodě to bylo do té doby, než jste třeba začali chodit na moje shows, po tom, co ten týpek s náma... Já myslím, ne, že to bylo v pohodě, jsme se spolu začali bavit jako na škole, já jsem pak z té školy odešla a pak to zase v pohodě nebylo, odešla. Takhle jsem to myslela. No jako, you tak sure. Odešla jsem tak jako... Na tvoje shows jsi nedokončila větu? No, třeba na YouTuberingu, když jste se tam promenádovali, když jsem tam měla show, nebo na Zličíně, to bylo těsně před začátkem školy. To je jako, že je to tvůj bejvalej, tak nesmí nikam jít s ním? Mě se dělá nevolno. To bylo strašně jako hezký od vás mi dělat. To bylo hrozně jako v pohodě. Nebylo to v pohodě. Ještě jsem byla, kolik mi bylo, 16? Nebo to nám bylo 16, 17? Nevím, no. Prostě to nebylo v pohodě. Ale asi, když to tak shrnu, co se stalo, já jsem měla přítele, já jsem ho seznámila s většinou influencerské scény, s kterou jsem se ještě v tu dobu bavila. On se potom seznámil nějak s Ladou a najednou má dvě přítelkyně. Takže... Já jsem nevěděla, že chodí s tebou, on mi řekl, nebo... To je on bezcenej, to je už jeho, to dobrý, je on bezcenej. To bylo z jeho věta, kde on mi řekl, že tvoje máma mu zakázala se s tebou rozejít a že bys to psychicky nezvládla. Tohle mi řekl, že bys to psychicky nezvládla a že asi s tebou rozejde až po nějaký show. Hej, asi si na vyrovnání deficitu mentální kapacity zajdu pustit něco jako Růžovou ulici, nebo víš, Růžovou zahradu, nebo co to, já se cítím traumatizovaný. Zpíváš, ale že už s tebou jakoby není a že tvoje máma to ví jenom... On se se mnou rozešel... Říkám, co mi bylo tlumočený. No, právě na jedný mojí show. Nevím, kde to teďka bylo. A přes zprávu a dál na to posílal videa s tebou. To já nevím, já ti říkám, že co bylo řečený mně, že jemu bylo já zakázaný jako... se s tebou v určitou dobu rozejít. No, jo. Určitě. Sure. Je, dobře, tlumočím. No a se mnou se rozešla holka den před maturitou a hádej co, odmaturoval jsem. Ani jedna z vás by to evidentně nedala ani bez toho rozchodu, takže to je jedno. Kluci, naopak, co vy, když sedíte proti sobě, nevím, kolika jste se už potkali, kromě tiskovky, co cítíte vy, když nad toho soupeře koukáte? Já cítím, já nevím, takový smíšený pocity, no, takový. To se tam mícha. Cítím smíšený pocity. Já cítím, že jsi se zůl, táto. No. Jaké pocity se mísí? Jak vztek, taky. No proto se směješ? Nevím, no. Je to takový zajímavý. Nikdy jsem to nepoznal, nevím. Nedokážu to popsat prostě, no. Co ty? Jo, my jsme se, nebo my, na tiskovce jsme se jako potkali, to je jasný, ale já jsem Alekyho poprvé viděl na zápase v Clashi, když měl. Já jsem tam byl se jako podívat, takže to jsem ho viděl poprvé, ještě jsem ho jako neznal tam. A pak jsme se viděli u toho incidentu venku, no. A to je asi tak všechno. Co se venku stalo? Protože já jsem tam nebyl, to šlo trošku jako samozřejmě mimo mě. Pojďme divákům říct, co se stalo z tvého úhlu. Jo, má. Evidentně má vytetovanou slzu, no. Tak z mýho úhlu, já jsem vlastně, nebo Aleky je z Hradce Králové, já jsem taky z Hradce Králové, 20 let jsem tam bydlel. Teď jsem se teda přestěhoval do Prahy, ale jezdím tam hrozně často, takže Aleky vlastně šel, já jsem ho potkal, byl jsem v autě, viděl jsem ho z auta, tak jsem vystoupil a šel jsem za ním a zeptal jsem se, jak to vysral. Něco ty jsi za mnou běžel a natáčel jsem. Ne. Já jsem začal natáčet až pak, když jsem za tebou přišel, že já jsem nevěděl ani, že to seš ty. Však si řval Aleky, až vás se... Vůbec, kámo. Nevím prostě, jakože prostě... Přišel jsem klidnej. Nic, já to řeknu, jak to... Jak no tak to, jak, tak to řekni, jak pak si to myslíš, že to je, no. Pak si řekni nějakou tu svoji verzi, která bude samozřejmě zas úplně jako jinak, ale to je jedno. Přišel jsem za ním, zeptal jsem se teda, jestli trénuje, nebo jestli se na to vysral. A on začal říkat, jako, co mi do toho je a že, jako, že mi do toho nic není. Pak si všimnul mý kamery a šel do mě, strčil mě. Nevím, mohl to říct úplně normálně. Tak jestli si za ním přišel. A řekl jsi mu, hej, trénuješ, nebo se na to vysral, tak na to nejde normálně odpovědět. To byl rád, že ti rovnou jednu nestřelil, tyjo. Jako z fleku. Trénuju, plesk. Líbí?
Dobrý, spoko, měj se, čau. Tady máš podpis. Sorry. Strčit do tebe, nebo tu strčil kameru? Jsem do něj strčil, no, chtěl strčit no, asi, no. Nevím, do kamery chtěl strčit. No takhle, no jasně, no, on tam měl tu kameru, tak divně jako to, tak jsem prostě do něj strčil. Mm-hmm. Sejmul jsem i kameru nevím, jako, jeho, takže. Nevím, jestli chtěl strčit úplně do kamery, no, to by asi vypadalo trošku jinak, ale... Jak chceš, no. Ale jak to vidíš ty teda, nebo jak to proběhlo podle tebe? No tak já jsem byl venku, že jo, a on za mnou běžel rovnou jako s kamerou před sebou. A řval jako Aleky tady to. Já jsem nevěděl, jako... že to což ty chápeš, proč bych řval tak... Aleky. A jak jsi to zjistil metr od něho, proč jsi za ním teda šel, když jsi nevěděl, že to je on? O, trošku děravý story, ne? To je trošičku děravý. Proč jsi za ním šel, když jsi nevěděl, že to je on? Ty chodí za random lidma a přesvědčuješ se, jestli jsou nebo nejsou influenceři. A nebo prostě přijdeš za random člověkem a zeptáš se, hej, trénuješ nebo na to sereš? Plesk, aha, dobrý, díky, tak já jdu za dalším. Hele, babi, trénuješ nebo na to sereš? Plesk, no tak to jsem nečekal. Jsem si nebyl jistý, jestli to jsi ty. V pohodě, takže řval Aleky a s tou kamerou hnedka mě začal natáčet, hnedka do mě jako jel bomby úplně a bylo mi to nepříjemný, že jako se otočím a týpek s kamerou jako. To, že ti štvalo to, že jsem tě natáčel. Wow. No jasně, no, tak jako. A to, že si já bych, že nechodím za lidma, nenatáčím hned. Jo, a to, že jsi na TikTok dával story time, že jsi byl někde se svojí přítelkyní v kině no. A že tam, nevím, že jste tam byli sami nebo co, a pak, že jsi tam viděl nějaký pár, který se tam, nevím, líbal nebo něco a ty si vytáhl první co, takže si říkal, že si vytáhl mobil a začali natáčet. No, jasně, no. No, tak to je asi úplně jako... A neběžel jsem za nima. A... No, ale vytáhl mobil, hnedka začali natáčet, no, tak jako říkal, že ti vadilo, že... Já bych chtěl moc jejich problémy. Tady borci nevědějí, jak udělat takový ten brutální crap talk, tak prostě dva maníci fakt s velkým sebevědomím a s velkýma životníma zkušenostma tady tak jako něco něhňají, ty jsi to natáčel, tak proč ne, a tam já můžu a ty nemůžeš, a co to je, to je hrozný, ty vole, to je hrozný! Že jsem vytáhl mobil a že jsem... Vy jste ale fanoušci vzájemně. Jo, jsme, my se milujeme. Každý ví o tom druhém přesně, co dělá. Jo, no, jako přesně, když věděl přesně, kolik dní trvalo to, než jsem se dostal do show na Krause. No. Jo, já jsem fanoušek. Já tě miluju. Čekají vás zápasy, pro vás tři to bude premiér. Tak to možná budeme mít trošičku jiný clash v té kleci, jestli si rozumíme. Premiéra v kleci. Pokud by teda nic neuniklo, ale myslím si, že asi ne. Pro tebe to je druhý zápas, ale poprvé máš přípravu. Hmm. Poprvé máš plný kemp, sparingy, možná nějakou dietu, opravdu. Dietu nepotřebuješ. Já mám váhu hotovou. Ale trénuješ, minule jsi ani netrénoval. Ne, tak jak zatím tréninky probíhají, kde trénuješ, s kým, co tě baví, co ti třeba nejde tolik, jak je máš zatím, jak jsi spokojený s tou formou, jak jsi momentálně? A tak já trénuji v Kutný Hoře s klukama, s Petrem Zichem a Aleš Bobek se jmenuje. A šéf mi taky pomáhá z práce, takže zdravím šéfa, díky. A trénujeme sparingy, děláme především sparingy teďka teda. Dolazujeme to, co mi třeba jako nejde. Na příštím koc bude nedořešený beef kvůli rozdupané bábovce na pískovišti, brácho. Jo, to je taky docela možný, no. Honzík mi v druhé třídě snědl minionky a tady Péťa mi ve třetí třídě sebral svačinku. Řekl jsem mu, kousni si, a on mi ji sežral celou. A to se neodpouští. Tohle je na ulici průšvih. To tady asi změňovat nebudu úplně. Abych to rád věděl, co je. Jo. Dolazujeme zem a... A to jako probíhá, to dostávám furt. Hej, Aleky je nervózní, jak hrom, Just Beckys, na tom taky není nejlíp. Toto je normálně náplň na tumor, tyjo. Dostávám jako to. Furt dostávám, no. Trénoval jsi před tohoto přípravu nějaké bojové sporty, chodil jsi někam boxovat, trénovat? No, tak jako jen tak se jako bouchnout třeba s tím Jonášem kámošem. Mm-hmm. Říkal, že jsi to dělal 3 roky. Kámo, tak jako dělal jsem to, ale ne úplně na nějaký úrovni. Já jsem řekl, že jsem to jako dělal, jasně mám k tomu blízko a nedělal jsem to úplně nějak jako. Takže to no, takže nějak to bylo. Jak ti... Tady zaznamenávám něco, co vydám ve videích u malého Síby. Konzistence. Úplně zero, jako nada. To zatím chutná, ty bojové sporty a ta příprava denodenní možná až dokonce. Tak každý den to úplně není, protože jako s tou mojí prací, tak to nejde nějak jako sloučit úplně. Mm-hmm. Většinou jezdím po práci v 10 večer
večer, 10 večer vlastně přijdu domů a zase jdu spát, zase to samý. Takže většinou tak obden trénuju. Ty 3 hodiny jakoby jeden trénink. A nevím, no je to takový, že dostávám furt. A snažím se, no, nějakým způsobem se zlepšit. Sportoval jsi někdy v životě tolik jako teď? Tak pravidelně, tak intenzivně? To tak dělal jsem calisthenics a street workout na Hrazdách, takže to jsem měl jako furt. Mm. Dělal jsem exibice po školách a všechno, takže to jsem jako trénoval furt, ale takhle jako bojový sporty jsem takhle jako nehrotil, no úplně, jako takhle, že bych. Takže. Co ty, co tvá příprava, kde trénuješ, s kým? Pojď nás trošku. Trénuju ve Spable Gymu. Mám 2 trenéry na postoj a na zem. Na postoj mám Denise Hnídka a na zem Pavla Šustu. Trénuju, dá se říct, každý den, kromě soboty. Mm-hmm. Sobotu si vždycky dám voraz, ale jinak trénuju každý den. Mm-hmm. No, 3 hodiny trénink jsou přepál a ještě obden. To je nesmysl. Nevěřím. Co tvá nějaká zkušenost s bojovými sporty? Začínal jsi úplně od píky, nebo jsi měl už nějaké zkušenosti? Jo, dá se říct, že úplně od nuly, akorát fakt třeba 2 roky zpátky jsme asi 5krát zašli s kamarádama na sparring, jen tak jako ze srandy si zaspárovat, ale jinak jako dá se říct, že úplně od nuly. Co se týče techniky, tak to jsem začínal od začátku. Jak dlouho už trénuješ, nebo kdy jsi začal nějak sedmitě makat? Od září jsem začal, tak nějak jako co se týče fyzičky a tak, a od října jsem začal chodit přímo do toho spejblu. A co nějaký progres nebo forma? Cítíš, že jo, určitě. Jde to nahoru, že se učíš nové věci? Jo, 100% jako. Mám i sám ze sebe jako radost, že jako mám nějaký videa na začátku, kdy jsem jako fakt, když jsem si myslel, že to je dobrý, ale takhle zpětně teďkon, co jako se dá říct, co předvádím teď, tak je to asi úplně něco jiného. Takže jsem rád, že jako ten progres vidět je. To určitě. Tak určitě. Už po jednou tréninku prostě se člověk může něco naučit, co pak po několika měsících uvidíme, komu z vás budou vycházet ty techniky, které jste se natrénovali, nasvičili. A nebo to bude úplný freestyle, protože i to se někdy v kleci stává. Potkáváte se ve Spejblu někdy s Mínou? Jo, potkali jsme se. Jo. Ano, ty trénuješ tam ve Spejblu. Pojď nás uvést trošku nebo zasvětit do tvé přípravy. S kým trénuješ, jak často? Tak já trénuju od října, pokud se to pamatuju. A trénuju pod vedením Miky Bančurou, nejlepší Spejble gym na světě, jak by řekl Maxík. Nejlepší Spejble gym na světě. A chutná mi to moc. Jakože samozřejmě mě tam bijou, je to jako, mám 3krát týdně sparingy a mám soukromí, je to skvělý a já se nemůžu dočkat, já už si, nebo ne, to zní asi hrozně egoisticky, ale začínám si v tom být docela jistá, začínám, přestala jsem plašit, ze začátku jsem byla taková, ani ne, že bych se bála schytat ránu, ale spíš jsem byla třeba demotivovaná, když mi někdo uhnul na sparingu nebo takhle. A teď už začínám být si docela jistá v tom, co dělám, nebo aspoň tuším. A baví mě to neskutečně. No. Já jsem předtím nikdy v životě nesportovala, takže to je pro mě dost jako novinka. Jako vůbec? Ani žádný tanec? Nějaké jo, chodila jsem, když jsem byla malá, tak jsem chodila tancovat a na taneční tábory. Do fitka jsem jako si tvářila, že chodím, ale moc jsem tam nechodila. Ale fakt jako takhle pravidelně jsem nikdy nesportovala. Já jsem chyběla třeba týden 2 z těch od října, jakože, a to jsem týden byla nemocná. A no, mega mě to baví, já nevím co, jakože nedokážu si představit, co bych dělala jinýho než teďka tohle, protože mě to tak chytlo, že určitě s tím chci pokračovat jako dál i po kleši, že to není teďka, jo, jdu zbít ledušku a pak prostě konec. Ale fakt mě to jako mega, mega chytlo, no. A pomáhá mi to mega s psychikou. Cítím se strašně dobře ve svém těle a nebojím se chodit sama v noci. Tam jsem právě chtěl zamířit, protože to jsme nakousli i na tiskovce a obecně o tom mluvíme, že si do toho šla do zápasu, do přípravy, do sportování, i mimo jiné kvůli toho, aby ti to pomohlo s duševním zdravím. Takže zatím se to osvědčilo a doporučuješ. Mega moc doporučuju, jakože já nevím, co tohle je za novou jako formu terapie, ale pomohlo mi to asi zatím nejvíc. Já jsem už neberu žádnou medikaci, jsem prostě zdravá a cítím se fakt mega dobře. Konzultovala jsi toho mega tím terapeuta nebo terapeutku? Jo, to právě díky mý terapeutce jsem tady. Ona to schválila, já jsem se jí na to ptala a ona to schválila, takže díky ní mě tady můžete vidět. A jo, je to fajn, je to. Asi se cítím nejlíp za celý svůj život ve svém těle. Láďo, já vím, jak trénuješ, s kým, ale diváci třeba ne, tak pojďme do toho trošku zasvětit.
Tak trénuju v Primat Gymu pod vedením Osvim a Petrem, který mě trénují, pomáhá mi taky můj bráška, trénuju každý den už nějaký ten pátek, máme taky sparingy s tvojí Deniskou, máme sparingy často a je to bomba, já to miluju. Sportovala jsi ty někdy tolik v životě? Já jsem dělala od malička sportovní gymnastiku a sportovní aerobik, takže jsem měla tréninky každý den, takže pak jsem se vlastně přestěhovala do Prahy a vykašlala jsem se na ty tréninky, na tanec a podobně, takže jsem ráda, že mám zpátky takovou tu disciplínu, kterou jsem prostě měla fakt od malička do nějaký prostě devátý třídy, jsem fakt každý den sportovala, takže já jsem jedině ráda, že jsem u toho zpátky a u něčeho trošku jiného, než jsem byla. Ty jsi zmínila právě moji Denču, že spolu občas chodíváte trénovat, primárně spádovat zpátky. Mm-hmm. Ty naopak si teď byla na tréninku s Inke Dory, se soupeřkou Denči, a taky s Hankou. Takže právě tady v Ostravě s Hankou. Formují se tu nějaké aliance, dvě takové? Vůbec ne. Já jsem si říkala, že bych se chtěla zaspádovat s někým z Clashy, jenom aby... Určitě ne, vůbec ne, ne. Nepomlouváme, ne, to je vyloučený, ne. Bych tušila, jako jsem na tom. Protože pořád nejsme profíci, jsme jako tady ani ne amatéři. A viděla jsem jako Denču, jak trénuje a líbilo se mi to. A pak jsem si nějak domluvila s Hankou, prostě, že tam přijedu do Ostravy a byla tam i Dory. A mě to dosvaklo teda mega později, jo, že to jsou jako soupeřky, protože jsem moc nevnímala soupeřku Denči, spíš Denču. Ale bylo to strašně super, jakože v Ostravě jsem byla na třech tréninkách a bylo to něco úplně jiného než u nás ve Spejblu. U nás. Ale zase mi to dalo jako něco, úplně jiný pohled na to, jakože přijdu si víc sebevědomá po tom, co jsme se tam učili. Po té Ostravě? Mm-hmm. Máš na mysli, jo? Jak dlouho jsi tam byla, nebo kolik tréninků jsi tam měla? Tři tréninky právě jsem měla. Mm-hmm. První den dva a potom ráno a pak už jsem jela domů. Mm-hmm. To jsem nabyla jenom na dva dny. Tak uvidíme, třeba v budoucnu uvidíme další zápas 2-2, když tady vznikají takové dvě křídla. Na čtvrtém gala večeru byl zápas 2-2 hodně očekávaný a i zpětně velmi dobře hodnocený. Tak nám dejte diváci vědět, jestli byste takový formát zápasu opět ocenili a třeba se nám tady už nějaké dvě dvojice formují. Co třeba nějaké diety a životospráva, jak se na tom teďka, Duško, spravila si trošku jídelníček a obecně životosprávu? No, já jsem si myslela, že před Vánoce člověk může jenom přibrat, když jí ten salát a to řízky. Já jsem zubla půl kila, nevím, jak to dělám. Přes Vánoce, jo? Jo, přes to, co jsem nejvíc jedla, tak nevím. Já se musím pochlubit, já jsem na Vánoce taky nepřibral. Se stal problém, ale jim tak jako stejně, jako já mám s jídlem problémy od malička, protože já jím jenom samý nesmysly, jako smažený sýry a tady ty věci, co by se neměly jíst, mykáče, krupicový kaše, takže... krupicový jsem já. No, takže jsem to nezvládla změnit úplně, takže jim pořád své krupicové kašičky večer v jednu ráno si je vařím. Tak ty váhu neřešíš, nemusíš hubnout, takže až já tak je potřebovala problém. Potřebovala spíš. Co naopak ty? Vy máte váhový... Tak tam by to právě chtěl ten pořádný jídelníček, ne tyhle ty hnoje. No ale jako, proč ne, no? Limit 57. Jak jsi na tom s váhou? Musela jsi něco hubnout, nebo jak probíhá dieta? Já nemám dietu, jakože mám 60 kilo, jo? Takže je to pár kilo dolů, nebo ono se to fakt střídá. Jsem měla už i 57, ale je to, já fakt blbě jím a když jakože fakt chci, tak zhubnu za pár dní prostě to, co mám, ale nemusela jsem se pro to ani nějak snažit. Já jsem si to zkusila asi před měsícem, jako to, nebo předtím, potom, co jsme to podepsali nějak. A zhubla jsem jako hned, že to nebylo jako, že jsem se nemusela omezovat tolik, ale no, mám to dost podobně s tím krupicovou kaší, no. Krupicová kaši je život. Je, no. Takže tak moje životospráva vypadá zatím, no. Nějak. Vy máte kluci váhovou kategorii... Do 70. 70 kilo. Čeká vás nějaké hubnutí ještě, nebo jste OK? Jsme OK, nebo já minimálně. Já taky. No a pokud se nebudeme bavit vyloženě o hubnutí, ale obecně o životosprávě, upravili jste nějak jídelníček a životosprávu v rámci přípravy? Hej, to je prostě ranec, tyjo, psychický. Ne. Furt jim mekáč, to znamená, že jsi jedl i předtím dobře, jo? Ne, špatně. Je furt špatně. No tak dopřeju si, že jo, když můžu, tak po večerech nějaký mekáč. Hej, já jsem strašně zvědavý, co z těchto těch lidí bude z každého z nich po 30. Sugar Danny Hadrat, jo. Zrovna teďka jedu po těch... Sírová sezóna prostě. Přesně, to jedu zrovna teďka. Až to tady skončí, tak jedu na mekáč. Popájs tady.
a najím se. Beky si, co ty? Jo, jak já se snažím jíst nějak aspoň trošku zdravě, nebo jako snažím se jíst zdravě. A hlavně třeba, když mám trénink a pak si dám mekáč, tak se cítím docela jako provinile, takže, takže se snažím jako tady to krotit a snažím se jít zdravě. No. Občas se samozřejmě dám mekáč nebo něco. Takže. Tak v rámci toho... Takže do jednoho fast food, to je skvělá výživa, tyjo, to je absolutně něco, to nejlepší, co prostě můžeš pro svý tělo udělat, tomu rozumím, no. Kalorického výdaje, který máte, tak myslím si, že ten mekač tam spálí. To je dost pohodě. Jako jednu hubku de facto. No jasně. Lesy, co to lesy, teďko, no jasně, tak on musí být pozitivní, on nemůže být negativní, že jo. On jako ten sportovec v něm musí ječet hrůzou, ale nemůže to říct, asi jako otevřít si na ně ústa a rozjet to, jo. To jsou 4 MPCčka. A ani z jednoho z nich nečiší žádný sebevědomí. A je to hrůza to poslouchat. Je to utrpení. Toto budou si, myslím, ty nejhorší fajty na koukačku. Jestli to bude takový ty fajty, jak tady ten Before the Clash, jako bez sebevědomí, bez takového toho, jak to říct, bez takové té jiskry, tak jako hrozný. Pro mě doufám, a myslím si, že i pro celý chat je to jako docela strašný ranec to koukat a za neusnout, za B nezbalit se a neodejít. To je hell, tyjo. Jo, jako... Já nevím, co k tomu mám říct, já ani nemám tendence to jako natáčet dál a asi tady natáčení stopnu. Before the Clash, čtvrtý, který koukáme, a třetí zklamání pro mě, jako totální nuda. Zatím jako nejvíc života tam vnesl Baba Yaga, jinak na šestce jsem si stěžoval, že tam byl strašně nastřelený a strašně přehypenej Snakes, ale hej, radši koukat na střelenýho přehypenýho Snakese, kde se budeš mít čemu smát, než koukat na 4 borce, kteří, kdyby nudaření bylo olympijský sport, tak tyhle ty 4 lidi nás reprezentují a stopéro mají zlatou. To je hrozný. Tady se není komu smát, tady se není nad čím bavit, tady prostě můžeš jenom ronit slzy a říkat si, tyjo, ten čas se mohl strávit nějak užitečnějc. Takže co my teďka uděláme? My vypneme nahrávání a s chatem uvidíme, co dál. Je mi smutno a bolí to. Odběr, like, sdílet a tak dále. Přijďte za náma. Určitě to bude záživnější než zrovna tohle toto. Mějte se krásně na YouTube. Skládejte básně, buďte v pohodě. Snad tady někdo zhasně. Čau.